Zdravím lidi, vítejte na mém kanálu, kde se nepřirozeně naseru nad něčím, nad čím ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak tohle video jsem měl přetočený z pondělka, kdy jsem poprvé uviděl to krásné, úžasné, inspirativní video Look Up, které nám vysvětluje, jak by se měli zvednout naše oči z našich elektronických zařízení a začít se zase normálně bavit s lidmi, prožívat zážitky a blablabla. Ale abych se přiznal, tak nějak jsem nebyl spokojený s výsledkem, protože jsem tam neřekl ani náhodou všechno, co jsem chtěl říct. Jde taky o to, že od toho pondělka jsem to video viděl asi 5krát a tak mě dokázalo srát víc a víc. Víte, mě to video sere z několika důvodů. První důvod je samozřejmě ten, že to strašně trivializuje to, o co vlastně jde. A druhý důvod je ten, že to hraje přesně na to, co lidi chtějí říct, aby vypadali, že jsou chytrý. Víte, v minulosti vždycky existovalo, že starší generace nadávala na generaci mladší. Na to, jak je absolutně nepřizpůsobivá, jak je absolutně k ničemu, jak nic neumí. Ale mně se zdá, že momentální generace chce být o krok vepředu, protože už nadává i na svoji vlastní generaci. A kvůli tomu pak vypadají strašně cool, indie a hip, když si masturbačně uvědomujou, že jejich vlastní generace se řídí do pekel. OK, tak tohle je ta první věc, která mě sere na tom generačním elitismu. Kde vlastně lidi říkají, koukněte na moji generaci, jak je příšerná, jak je úžasná, jak jsou to vlastně všichni Hitlerové. Jenom já a pár lidí, který znám, těch se to netýká. My jsme ta super elita, my jsme ty úžasní lidi, kteří jsou schopní jít bez mobilu možná i 10 minut. A tyhle lidi mě tak serou, protože je to akorát o tom, že chtějí ukázat, že jsou lepší jak ostatní. A ne, já se tímhletím videem nesnažím říct, že já jsem lepší jak oni, já jenom říkám, že jsme na tom všichni stejně. OK, teď ta druhá věc, zpráva toho videa. To video se vlastně snaží říct, že my jsme všichni závislí na sociálních sítích. Že my se akorát snažíme generovat informace ven vlastně o nás, co my děláme, a nepřijímáme žádné informace dovnitř. Nezajímá nás, co dělají ostatní. Že se odtrháváme od lidí a izolujeme a žijeme jenom svoje egoistické virtuální životy. A na tohle to můžu říct jedině nasrat. Samozřejmě, že lidi budou používat sociální sítě pro vlastní ego a vlastní prezentaci. Ale to z nás neudělali sociální sítě. Já si pamatuju čas před Lidé.cz, před MySpacem i před Facebookem. A lidi se chovali úplně stejně hovacky. Furt to byli stejný egoistický hajzlové, jenom teďka díky lajkům a komentům můžeme krásně kvantifikovat, jak moc velký egoistický hajzlové to jsou. A dál. Já si pamatuju hromadnou městskou dopravu, anebo i meziměstskou dopravu před mobilama. Nebudete tomu věřit, lidi se mezi sebou nebavili. Bavili se ve skupinách, jako když jeli někam s přátelema nebo tak, četli si knížky, četli si noviny, ale nebavili se spolu. To, že lidi sedějí v hromadné městské dopravě a koukají se dolů, třeba na knížku anebo na noviny, není úplně nová věc. Technologie nás z tohoto hlediska nedělá asociálními. Je pravda, že teďka se nemusím ptát lidí na cestu a můžu se kouknout na Google Maps na mobilu, ale když jsem se ptal lidí na cestu, tak ta konverzace nebyla emočně a sociálně zrovna narvaná. Jo a dál. Přítomnost počítačových her a možností si chatovat s lidma z nás zároveň nedělá žádný tlustý prasata. Co já vím, tak parchanti furt běhají venku. 13letí mi píšou ohledně airsoftu, larpu, cosplayových věcí, různých akcí a prostě věcí, co dělají. Improvizační skupiny, anebo nějaký flashmoby a takovýchhle hovadiny. Mně fakt nepřijde, že technologie by dělala z lidí zombie, že jim akorát dává víc možností. Samozřejmě, že jsou tady neaktivní lidi, kteří dělají absolutní hovno a akorát koukají do mobilu. Ale popravdě, to jsou lidi, kteří by, kdyby nebyly mobily, stejně dělali absolutní hovno. Díky Facebooku a dalším sociálním sítím já mám teďka přístup ke spoustě mladým, talentovaným lidem, kteří dělají hodně zajímavé věci. Pořádají hodně zajímavé akce a já se s nima můžu bavit a dál je s nima organizovat. Na rovinu, kdyby tohle nebylo, já nemám sociální život. Na mnozí z vás ví, že já jsem tělesně postižený, chodím oberných a takhle to mám už od 3 let. Což znamená, že já jsem nikdy nezažil nějaký chození na fotbal nebo takovýhle hovadiny. Což znamená, že když já jsem byl parchant a ostatní moji spolužáci chodili hrát někam ven fotbal nebo chodili na karate, na basketbal nebo na cokoliv takovýho, tak já jsem byl doma. Ano, chodil jsem do hudebky, což jsem teda nesnášel, ale stejně díky rodičům za to, ale neměl jsem zas až tak moc kontaktů s mýma vrstevníkama. Tyhle ty aktivity, které lidi ve videích prezentují jako vrcholy společenské interakce, jsem já dělat nemohl.
Ale díky tomu, že jsem aspoň hrál počítačové hry a nějaký moji vrstevníci hráli počítačové hry, tak jsem se měl o čem bavit s lidmi ve škole. A proto mě sere, když lidi odsuzují sociální sítě. Protože já vím, že kdybych tomuhle měl přístup v tom věku, tak by to pro mě byla ta nejúžasnější věc na světě. Protože bych mohl mít nějakou formu sociálního života, i když virtuálního. Kde všechny ostatní aktivity stavěly mezi mnou a ostatními parchanty hranice, tam aspoň existovaly počítačové hry, které mě spojovaly. Prostě v dnešní době mají ty parchanti lepší možnosti a do prdele já jim fakt závidím. Jo, a jenom teďka taková poznámka. Já jsem teda člověk, který nechodil hrát s dětskama ven. Nechodil jsem hrát fotbal a neměl jsem moc sociální život. Nemám pocit, že je teďka za mě nějaký tlustý a sociální prase. Absence chození ven z nás neudělá mutanty. Jo, ale samozřejmě je dobrý sportovat a tak. Já jenom říkám, že sociální sítě nepřináší apokalypsu a ten mobil si můžete nechat u sebe. A je v pohodě si něco číst v metru. Takže to je asi všechno, co jsem k tomuhle chtěl říct. Prosím, nechte mi komentář, ty nejlepší, nejúčastnější, nejchytřejší budou na konci příštího videa. Jinak mě můžete sledovat na Facebooku, na Google+, a ptát se mě otázky na ask.fm/naprostej retard. Tady jsou moje ostatní videa, koukněte na vědecký kladivo, zatím se mějte a čau.